Ani na druhý svátek vánoční nebudou chybět VIP zprávy. Jsem ráda, že se díváte a přeji vám krásný dobrý večer. Originální vánoční přání letos poslala svým fanouškům i skupina Vohnout. K písničce Modlitba pro hříšníky natočila hodně netradiční videoklip. Ten se točil na jeden jediný záběr. Kromě členů kapely a jejich kamarádů si v něm navíc zahrál i mluvící kapr. Před dvěma týdny jsme vyhlásili další kolo našich VIP proměn. Opět se vás přihlásili stovky. Do rukou odborníků, kteří pečují i o letošní finalistky České mis, jsme ale mohli svěřit jen pár z vás. Jednou z těch, na které se štěstí usmálo, je i slečna Markéta. Jak se proměna povedla, posuďte sami. George Michael je z nemocnice doma. Po kritickém měsíci, který strávil s těžkým zápalem plic na vídeňské klinice, se mohl opět vrátit do svého londýnského bytu. Tam už stihl oslavit i Vánoce. Jeden dárek ale ještě nadělí on sám. Rakouským lékařům a jejich rodinám připravuje speciální soukromý koncert. Natáčení druhé řady vámi oblíbené reality show Farmář hledá ženu skončilo. Na vašich obrazovkách se objeví už na jaře příštího roku. I tentokrát se v roli moderátorky objeví Laďka Něrgešová. A pokud vás zajímá, jak jedno z posledních natáčení vypadalo, dobře se dívejte. Dnešní večer bude na Primě patřit románu Alexandra Dimase. Hrabě Monte Cristo začne už za chvilku, tak si počkejte. Já se na vás budu těšit opět zítra. Přeji krásný sváteční večer. Na viděnou.